Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Zikán. Pan doktor Zikán je přednosta gynekologicko-porodnické kliniky na Bulovce. Ano, gynekologicko-porodnické kliniky první lékařské fakulty. Já vím, já to nemůžu, ty tituly, vždycky to se nedá zvládnout. Gynekologicko-porodnické první lékařské... Nepadlá děkan, že jsem to neřekl. No dobře, tak já to řeknu ještě po vás. Gynekologicko-porodnické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy Zikán. Ano. Michal. Tak, pane doktore, máme teď velkou aféru takovou... Neveselou, nepříjemnou, ale tý bych se teď nevěnoval, protože bychom si tady trošku tu náladu pokazili. Ale teď se probírají hrozně ty porodní domy, nebo jak se tomu říká, porodní domy, asistenční domy, nebo jak se tomu říká správně, porodní domy. To záleží na tom, ne, na co se budete ptát dál. Protože porodní dům je jedna věc, jedna instituce, a to, co jsme založili na Bulovce, se jmenuje Centrum porodní asistence. Centrum porodní asistence. A to jsou dvě rozdílné věci. No ale co nám tu chybí, že si na to ženy stěžujou, že všude to je, u nás to není? Porodní domy. Nechybí nám to všude, ale to, na co si ty ženy stěžují, je nedostatek respektu. Nebo oni říkají, že nějaký ty domy. Já tady mám fotky. Domy nám chybí taky, ano. Tady mám fotky toho, co nám chybí. Ano. Chybí nám domy i byty, ale... Tohle je dobrá fotka, jak v Česku politici plánujou porodnici, tam není jediná žena. Já jsem to čekal. To je výraz české politiky tohle, když ne? Když se podíváte do dveří, tak tam stojí staniční z našeho porodního sálu a směje se nám. Tadyhle. Ano, ano. Alenka Wernerová. Ale jak je zvykem žena jenom ke dveřím? No, se nás tam víc nevešlo, ten pokoj je poměrně malý. Ale tuhle scénu si pamatuju, tady premiérovi vysvětluju, jak vypadá klešťový porod. Ale to, co je třeba... On se o to nějak zvlášť zajímá? Já si úplně nepamatuju, jak jsme na to téma došli, ale to, co bych na té fotce ocenil, že všichni ty pánové pozorně poslouchají, protože se chtějí o tom porodu něco dozvědět. No, tak ale protože já o něm vím skoro nevědí. Všechno, že jo? To je dobře. No. Tak a teď máme ty fotky toho, co u nás ženám chybí. Tohle ne, to je u nás, že jo? Ano. To je klasika. To je Bulovka. To je Bulovka. No, to je klasika. Jo, je tam tohle. Z Ameriky nebo odkud? Ano, a to bude Bulovka na podzim. To bude Bulovka na podzim, jo. A co to je? Tohle jsou porodní pokoje. No. A jsou to pokoje v porodnicích, můžou to být pokoje i v porodních domech, to už je v celku jedno. Jo. Ale jsou to pokoje, kde ta žena může být s těmi doprovázejícími osobami, ať už je to partner, maminka, důla, jiná porodní asistentka, jiný příbuzný nebo třeba mladší, nebo třeba starší děti. Jo. A kde probíhá ten samotný... Že tam je manželi skutečný otec toho dítěte. No už je na nich, jak se domluví. Všichni. Už je jejich věc. Ale... Tak to bude na podzim, takhle to tam už bude některý pokoj je připravený. No tak ten rustikální styl mi... Ne, to ne, to bych nechal stranou, ten ale nepovažuji za to důležitý. Mělo by to tam vypadat tak, aby to připomínalo domov. Myslím, to ten domov, který bych si představoval já. Já třeba jsem obětí těch krutých porodů a cítím to v sobě pořád, kdy to dítě odebrali té matce, odjeli, a pak přijeli a dokonce u nás v rodině velmi často mě říkali, že právě u mě došlo k prohozu. Že přivezli zpratka, který tam dlouho ležel skladem už. A mě to traumatizovalo celý dětství. Tak dneska už dají to dítě té mamince, že jo, že ona si ho může mít na prsou. Já vám jenom ukazuju, že v tom jedu taky. Jako... Já to oceňuji. Jsem v tom vědomej. A tady v tom porodním domě nebo asistenčním je výhoda, že teda má takový intimnější prostředí, že to není tohleto odtažitý lékařský, ale že tam jaksi zůstane. A jenom v případě, že je potřeba teda...
A v případě, že je potřeba nějakého zásahu lékařského, tak ten lékař nebo jiná porodní asistentka nebo jiný odborník, může to být anesteziolog nebo jiná specializace, ano, tak je hned za dveřmi. Jak dlouho tak plánujete, že tam bude maminka s tím dítětem? Dokud bude potřeba. My já vím, no tak, ale aby tam bylo ambulantní porody, kdy ta maminka porodí a může třeba i po 2 hodinách tu porodnici opustit. Po porodu? Po porodu. Ona porodí a za 2 hodiny, že by jela domů, jo? A co, když je poblouzněná, jenom si to myslí? Že může, třeba ani neví, že má dítě, protože má tu psychózu laktační. Tu laktační psychózu nebude mít 2 hodiny po porodu, ne. To bude mít později. No některá ji může chytit brzo. I před porodem? Před porodem ne, těsně po porodu, že jo? To je takzvaně rychlá laktačka. My tomu říkáme perakutní, ale většinou perakutní to taky se dá použít. Já jsem proto česky srozumitelně. Samozřejmě. Rychlá laktačka. Aby tomu rozumíte víc, tak... No já tak lidově, jako no. A může i 2 hodiny po porodu. Viděli jsme ve vodkyni Kate, jak odcházela z porodnice. Samozřejmě ne, každá žena po porodu se cítí tak dobře, aby vstala, odešla s dítětem v náruči. Ale my se jí přizpůsobíme, tak jak se cítit bude. Třeba Ivanka nechtěla z porodnice vůbec. Vůbec. Oni pak už nám naznačovali po 14 dnech, že mají další. A ona naopak měla tendenci, že já bych se tam přistěhoval. My byli spokojení, jak se o to dítě dobře starají tam. Jednak se starají, jednak vařej. Taky, to jsem přivítal já. Vždycky se to dá jíst, samozřejmě. Taky se setkáváme s tím, že když přijde tatínek na návštěvu, tak se dobře nají, protože ty mamince to třeba nechutná. Nebo no já to znám, no. Ty tatínko, že dotáhnete tam, kaši po ní, no. Tak my jsme to rádi, že nenosíme ty zbytky. Takže i to já jsem ochotný pít i z flašky, když je nejhůř. Ale a to tam bude taky pro toho tatínka, aby se mohl natáhnout, když je z toho třeba psychicky grogy a přijde tam za ní z práce, že se tam může u ní natáhnout, aby ona měla takový domácký pocit. Přesně tak. Mají tam, ano, na tom pokoji. Může se tam natáhnout a ta žena ho může litovat, aby měla ten domácký pocit. Prosím vás, oni jsou teď ty trendy, že ty ženy chtějí rodit do košíku, ve vodě. Tak já to sleduju, já do toho dělám trošku. Jak to vidíte, tohle ty přírodní, že ona je celá v jutě a do košíku, v sedě, jak se to dělalo, u ohně, manžela na kytaru. Každá žena si ten svůj porod nějak představuje. No. Nebo možná nepředstavuje. Každá má jinou tužbu. Velká část těch žen, nebo jejich hlavním přáním je, aby to... Oni už jsou rozhašený, takže... Jaký je přání žen? Já bych neměl říkat, to bychom se měli zeptat. Ne, já se vám nabídnu, že do košíku vůjtě. Do košíku, a takový, jasně. Nebo já to tak sledoval, ty diskuze, oni doslova pohrdají tím zařízením zdravotnickým, že to je jako umělotina, moderná, že to chce zpátky k přírodě, k řece, tak. U jezu. Což mě někdy mrzí, protože to třeba říkají, aniž by to zařízení znali. To je pravda. My bychom, nebo naším úkolem je, ty jejich přání s těma ženama, s jejich blízkýma, s těma, kdo chce být u toho porodu, s kým to chtějí sdílet, probrat a říct jim, co třeba v našem zařízení je reálný, co není reálný, co je rozumný a co není rozumný. A pokud to je reálný a rozumný, tak naopak podporujeme tu ženu, aby rodila v poloze, kterou si vybere. No a tak co si může vybrat? Co dneska je v nabídce? Dneska porod do košíku zatím nenabízíme. No do košíku stačí, když ho mají dopřipravený, ne? Když správně chytit, to je taky důležitý. No tak to by, kdyby padlo to dítě vedle, hele, tak... Ale to dítě visí na pupečníku, to je takový bungee jumping. Že to je nějaká tradiční poloha, jsem čet nějaký ženy, říkají, že tradiční je, tak je na bobku. Zavěsit se na strom. Ty polohy vertikální, čili vzpřímený, jsou často
často těma ženama vyhledává, no, protože no. si myslí, že ta gravitace pomáhá. No, proto já o tom vím. No. A do určitý míry pomáhá, takže populární jsou... Já jsem celý dny na ženských serverech. No. Já to vidím a oceňuju. Já taky. No, vy taky, ale tak to vy nemyslíte, že to je dobrý, ta svislá vertikální vzpřímená poloha? Gravitace je dobrá. Je dobrá jakákoliv poloha, která té rodící ženě vyhovuje. No, ona jí vyhovuje, a... myslí si ona, že jí bude vyhovovat. Ale to je to důležitý, ona si musí myslet, že jí vyhovuje. No, ale pak je vzpřímený poloze a najednou je jí zle. A co potom? Tak ji položíme. Tak ji položíme. Je nějaký nový hit teďko v porodnictví? Já doufám, že tím novým hitem budou centra porodní asistence. Centra porodní asistence. Vy to budete mít teda, říkáte, na podzim? My to už máme. My jsme tu činnost centra porodní asistence zahájili na začátku února. Jo. A to, co budeme mít na podzim, budou nový porodní apartmány, čili aha. i prostory, které budou vypadat, nebo mají vypadat tak, jak bychom si to třeba představovali doma. Mm-hmm. No a z hlediska výzkumu, třeba když jste fakultní, ano. tak já jako kolega vědec se teda taky ptám v té vědě, jak to pokročilo, co se zjistilo. Zjistili jste nějaký nový poznatky z hlediska těch porodů? Nás velmi zajímalo, co spouští porod. Co spouští porod? Jestli je to něco v organismu té těhotné ženy, nebo je to třeba děloha, aha. nebo je to to miminko samotné. A dneska se ukazuje, že zřejmě o tom, kdy ten porod začne, rozhoduje samotný ten plod. Rozhoduje samotný to miminko. Ale to moje maminka říkala. Mm-hmm. Protože ten brácha, jeden můj, který je hrozně pomalej, ten se rodil strašně pozdě. A ještě ve obrácený poloze a malinko se škrtil. A jako ho to definuje, on je pomalej a všechno počká, pak přijde jinam, nebo je to takový trošku to. A vlastně nás všechny definovala porodem, že už ten porod byl pro nás typický a charakteristický. Já jsem se teda rodil moc hezky, ale... Nemluvili o tom tak hezky doma. No, taky si to nevybavuju úplně, ale... Tak co jste vyzkoumali ve vaší rodině, tak na byste to objevili letos. Přišla řada věců na dávné ruce. Takhle, vy jste to teda vlastně potvrdili. Věda to potvrdila. Ano. Že to rozhoduje. Čili když je... Paní Krauzová měla pravdu. Měla, no. A ona dokonce s poslední sestrou šla do porodnice v neděli, protože říkala, že chtěla mít nedělňátko a ona se sestra se narodila. Ona byla vždycky poslušná. Ale třeba z hlediska těch porodů a dnešní moderní rozvoje umělejch oplodnění a tak dále, tak tam přibývají ještě novinky, že jo? Že mají lidi děti, který si pořizují v rámci umělého oplodnění, nebo přijde matka bez otce, že jo. A jak to je? Teď nevím, co myslíte. No, jestli se to projevuje nějak tam třeba. A to, co se hodně projevuje, že ženy odkládají těhotenství. Jo, na později. Ideální věk, kdyby žena měla porodit první dítě, si myslíme, že je do věku 20 let. Do 20 let? Do 20 let. Tak to je prošvihlý. Do 20 let? No ale tak to jako nemůžete od dnešních žen chtít. Že? A my to taky po nich nechceme. No to jako odkládají švihadlo pomalu teprve. Ale promiňte, pane doktore, to je z doby, kdy se lidi dožívali věku 40 let, ne? Tohle to, že rodila do 20. Ano, no. ale ta společnost se vyvíjí mnohem rychleji, než my se vyvíjíme biologicky. Tak je možný, že třeba za dalších 5000 let to lidské tělo se vyvine natolik, že ideální věk pro první porod bude 35, ale to v tuhle chvíli není. Takhle, je nějaký věk taky u muže? Muži jsou na tom, kdy má rodit? No, ne, rodit. Tak daleko zatím nejsme, když jsme před branama. Ale kdyby měl mít dítě jako z hlediska jeho organismu? A muži jsou na tom podstatně lépe než ženy a je to u nich v podstatě jedno. Jedno. Tak to se mi ulevilo. Dokud mohou, tak mohou.
Zajímavý poznatek. A když nemohou, tak nemusí. Tak nemusí. Michal Zikán.